Ahoj děti. Na straně nadepsané na 2 v prvním cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení. My se na ně nyní podíváme. Poslouchejte len. Ano. Kde je napsáno slovo len? Zvedněte pastelku odpovídající barvy toho rámečku. Len. Ve vašich rukou je zelená pastelka. Poslouchejte dál. Nos. A to je napsáno kde? Nos. Modrá pastelka. Tón. Tón. Mhm. Oranžová. Tón sen. Sen. Kontrolujte barvu. Syn. Syn. Ano, toto slovo je zde. Jím. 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 Nas Nas Jan Jan Mai Mai Nes Nes. A první gratulace od Agátky. A pustíme se do dalšího cvičení. Poslouchejte a potom mi to slovo, ano, vyhláskujte postupně, jak ho složíme. Les. Takže skládáme slovo les. Dál. Dál. Výborně. Složili jsme slovo les. Los. A už poslouchám. Složili jsme slovo los. Sůl. Teďka jaké u? Mhm. Dobře. Sůl. Půl. Složíme slovo půl, ano? Ano. Pes. Poslouchám. Diktuj. Tak, složili jsme slovo pes. Pás. Pozor. Pás. Pán. Mhm. Uh -huh. Poslouchám vás. pán. Lui. Lůj. Lůj. Pozor. Halo? U. J. Jen. jen. Mhm. A ještě jedno slovo? Nám. Neslyším? Jo. Výborně. Tak já si myslím, že jsme v tuto chvíli ještě důkladněji procvičili první cvičení.